Nikam bych vyrazil. Tak se máme. Za kým to pojedu? Tak moc nemám. Zkusíme to jinak. Jo, už vím. Vyrazíme do Smržovky. Za Petrem Urbanem. Takže populární český kreslíř, humorista, ilustrátor. Seš autorem kreslených vtipů, ty se objevily ve 40 autorských knížkách. Víc, 50. Vidíš to. V kalendářích, na stránkách novin časopisů. Seš taky známý sportovec, a to především teda atlet a sáňkař. Proto možná i ta lokalita tady. Je to tak? No tak to je jasný, tak tady z naší rodiny saňkovali všichni. Táta je 16krát mistr republiky, já 17krát. Máma jednou, strejdové taky párkrát, takže máme hluboko přes 40 titulů. Takže pokračujete. Takže to je jasný. Takže že kromě toho sáňkařství a podobně, tak ty ses taky zúčastnil těch zimních olympiád, a to v Calgary 88 a Albertville 92. A potom vlastně ten poslední titul si získal ve svých 50 letech. Tak. A ilustroval si knihu o Švejkovi a taky si dal život známý postavě Rudy Pivence. Takže náš host je Petr Urban, to už si myslím, že pozdraví úplně všichni naši diváci. A Petře, ono bylo jako strašně těžké najít otázku, na kterou už by se tě někdo jako v televizi nebo kdekoliv nezeptal. Bylo toho opravdu v podstatě málo, na co se zeptat. Velká vlastně tvoje výzva, ta životní, byla, když jsi ilustroval vlastně tu světovou klasiku Jaroslava Haška, ty osudy dobrýho vojáka Švejka. Nechal ses tam inspirovat něčím, třeba ilustracema od Josefa Lady, nebo ovlivnilo to filmové zpracování to vlastně s tím Rudolfem Hrušinským? To se ptáš dobře. Musel si tam nejhorší bylo, že když se to dozvěděli novináři, tak tady furt byli a říkal, ty nemáš strach to kreslit? A říkám, co? Tak si nakreslím Švejka, ty vole, to může každý. Jako, nebo to. Ale bylo to pro mě hodně náročný, protože já jsem jeden obrázek, tu ilustraci, dělal 8 hodin a musel jsem si pouštět film, abych viděl, jak vypadají pulitry v té době, ty mrchy na noviny, jak mají věšáky, židle. Aby to bylo dobově správně. Aby to bylo, no, telefon. To byla práce, ten telefon, ten tam visí. Všech nádraží různý, jo, a to, tak to mě dalo nejvíc. Já jsem to vlastně sledoval kvůli tomu. A pak jsem si říkal, co s těma lidma, jak jsou notoricky známí právě z těch filmů. Proč já bych dělal úplně jiný tváře těm, tak jsem ne úplně doslova Marvana, Filipovskýho, Kopeckýho, jak tam hrajou ty různý role. Ale udělal jsem zkrátku, jako aby jim to trošku bylo podobné, ale zároveň nebylo, aby to bylo mojí rukou. Bych chtěl nechat takže zachovat tímhle směrem jsem se vydal. Nepouštěl jsem se, protože tam není prostor se pouštět do nějakých velkých jako svých kreací. Takže mě třeba pak pomluvali, že někdo ilustroval nějak babičku a že tam nakreslil někde husu, jak má v prdeli třeba, nevím, tušku, nebo že to byl velký vtip, ale že já jsem se neodvážil dělat, tak to jsem nedělal. Takže to, ale tam každý najednou, jak jsem šáhnul na ladu, tak každý najednou byl strašně chytrý a třeba ČT mě nějaký odborník říkal, že jsem na to moc lascivní, abych já si mohl dovolit ilustrovat Švejka. Já jsem si musel zjistit, co to je lascivní. Takže já jako osoba jsem přizprostlej, proto nesmím ilustrovat. Já totiž nesmím jíst ani kaviár. Podle nich. Protože jak si dám kaviár, tak to už jako se ke mně nehodí. Takže musím žrát jenom tlačenku a jitrnice. O to nejde. Takže těch pár pání chytrých, dokonce jsem byl v televizi, to noční vysílání na ČT 24, no, s Postráneckým, a ten říkal, jak víte, že byl
Švejk tlustej. Říkal, protože se tam píše, že měl velkou oválnou hlavu. A on zrovna v té době, když jsme tam byli spolu, tak měl Švejka, kde hrál Švejka Gondík. Gondík se může převlíkat za bičem, takže to je, taky tohle skončilo. Protože udělat Švejka Hubenýho, to je jako... Já nevím, radši nebudu říkat nějaký příměr, ale takže o to jde. Takže knížka měla velký úspěch, udělalo se jich dost, myslím, já nevím, 12 tisíc a byly hned prodaný, takže já mám jenom jeden. A ještě jsem dělal druhý díl, ten byl pro mě ještě těžší, protože ta ruská anabáze, co pak dopsal Vaněk, že umřel Hašek, takže tam vůbec není žádný film, nic, takže to jsem si musel sám zase hledat z jiných zdrojů, jak vypadala ruská vesnice, jak vypadaly ikony v těch místnostech, jak vypadal hajzl, co tam je. A sami takový detaily, jo, vždycky, tak to mě dalo hodně zabrat. Ale o to nejde, ale taky se to hned prodalo a tu nemám snad ani jednu, tu knížku. Takže, ale ještě paradox bylo, že jak se dozvěděli, že nakladatelství XYZ vydá tuhle knížku, tak oni konkurence vydala hned Haška s Ladou v originálu. Ale ještě abych vás potěšil, dělal jsem to přes 3 měsíce, denodenně, těch 8 hodin, vypil jsem u toho 10 piv a pak mě začalo hrabat v hlavě. Nemohl jsem zastavit hlavu, furt se od té doby nemůžu vidět Švejka, nekoukám na něj vůbec, když ho dávají, protože se mi to vrací a senzibilka mě musela pomoct, abych se toho zbavil, protože na mě z vrchu asi Hašek s Ladou, nevím, jestli jsem se jim líbil, ale nedali mi to zadarmo, takže jsem musel nakreslit Rudu Pivrnce svýho a Ladovu kozu, jak spolu píchají, jak Pivrnec píchá kozu a pak to spálit. To byla jedna z léčebných těch, abych se zbalil. To hrabání hlavně mě trvalo 5 let. Že jsem nebyl úplně OK, protože jsem si přetáhl mozek. Možná to spadlo do té krize, jak každý chlap má, takže to spadlo do toho období. Takže varuju všechny, kdo chtějí dělat nějakou velkou klasiku, takže to odnesou. Protože když jsem se do toho tak dostal, jak jsem se do toho dostal, tak prostě, protože to je jako kdyby ti někdo ze zhora pomáhal jako v tom, abys to dělal. Takže tohle mě potkalo. Tečka. Asi máš i nějaký volný chvíle, protože jsme se dozvěděli, že ve volných chvílích se zabýváš malbou olejů na plátno. A prej seš v tom ještě jako neobjeveným umělcem. Změnilo se to, nebo už seš objeveným? Já to jsem objevený. Jo. Každý malíř má svého kupce, takže jsem ho našel a si myslím, že to je na dobré cestě, protože hele, mě nikdy nenapadlo, že to budu dělat, ale prostě jak si sám jsem už zvyklý si vymýšlet svoji práci sám, tak prostě mě napadne, že třeba nakreslím celou smržovku v místech, o který mám rád. Takže jsem nakreslil 50 chalup nebo míst, kam chodím se psem. A všude to je trošku do vtipu, protože já nemám rád. I ty obrazy mají takový ty názvy, že někdy to je víc než celý ten obraz, ten název, když se to skloubí. Takže teď jsem dělal všechny ty mistry, 500 let starý, co už jsou třeba 500 let mrtví. A vždycky do toho zas dostanu svůj vtip a nekopíruje, dělám to jejich stylem, jo, takže dělám různé. A dělám samozřejmě i svý věci, takový fantasmagorie, já třeba křížovou cestu jsem dělal, mě se třeba dostaneme později, to je taky na zajímavý pro mě, že jsem už o ní dlouho nepovídal, zaplať pánbu, jeden čas jsem o ní musel furt mluvit. Říkaj, on se zbláznil, ten Urban, on nakreslil křížovou cestu. Naopak, já vlastně celé lidi to o mě nevědí, ale třeba to je otázku, na kterou se mě nikdo ještě nezeptal, tu můžu říct teď, jestli jsem věřící. A já jsem věřící,
a jsem za to rád. A to je třeba, že jsem se do jisté doby bál to vůbec říct, protože hned se na tebe kouká jako na kreténa. A nebo jestli věřím v UFO. Když jsem ho viděl, tak už samozřejmě věřím. A pak si říkal, tady zase někdo byl, a jsem říkal, ty jsi viděl UFO, ty ne, to zpřenal, to už je moc. Říkám, ne, to není moc, já ho fakt viděl a prostě už něho nepřesvědčí, že to neexistuje. To je jedno. To, no. Proto dělám i obrazy zaměřený, že to není úplně jakoby extra vtipný, ale prostě mě to baví. Já dělám, jako když mám výstavu někde, a tak vždycky Pavel Nový herec se mnou jezdí a on se mě líbí to, co říká, tyhle, ty máš výstavu, ono to vypadá, jako když to dělalo 50 malířů. Takže já mám každý obraz jiný. Úplně jiný a prostě to vypadá, že tam je celá skupina malířů. Takže obrazy dělám dál, mám radost, že je o ně zájem. Nejsem ani drahý, ani levný. Je to tak mezi, co si myslím, že já to soudím podle toho, kolik mě to dá práce a jakou asi bych si sám dovolil říct, jakou to má hodnotu. Jo, nemám rád předražené věci, protože sám jsem to zažil a lituju toho, že jsem byl na výstavě Lady a obrázek prodávali originál za 25 000 a já jsem byl línej si ho koupit a teď stojí 2,5 milionu nebo kolik. A udělal jsem blbost. Takže kupte si obrazy od malířů, který máte rádi, dokud žijou. Než se zvedne tak chci říct, jo? Tak, takhle. No, já to bych taky už ukončil. Co se týká výstav, ty jsi měl i výstavu v parlamentu České republiky. Byla to pro tebe ta jako nejzajímavější ne, výstava? Ne, vůbec. Tam je jeden kretén vedle druhýho. Já jsem tam měl výstavu a nikdo si nic nekoupil, protože jsem oni škudlej. A tím bych to taky ukončil. Radši. Ty jsi autorem nejdelšího vtipu na světě. Ten měří 150 metrů a někde jsi zmiňoval, že jsi viděl vlastně v muzeu rekordů v Pelhřimově, že tě k tomu vyprovokovala ta návštěva to udělat, protože tam se viděl ten nejdelší vtip, který měl 3 metry. No, to dělali kluci a já jsem říkal, ty, to je ostuda, tady se sežrali, teda ožrali a pak tam načmárali nějaký ten a to tam je vystavený v té věži a říkal, ne, jedu domů a udělám. A na co tak se kreslil, jak to vznikalo? Takhle jsem vzal tu A4 malou a začal jsem a neviděl jsem, co bude na ty čtvrtce a neviděl jsem vůbec co a jel jsem a udělal jsem těch 150 metrů, když si postavíš, tyhle, já jsem tu pak lepil, já jsem udělal blbost, já jsem to dával na hromadu, pak se to promíchalo, já neviděl, co na sebe navazuje, já jsem si to tady lepil takhle po celý místnosti. Hezky. No ale o to nejde to nakreslit, tak jsem to dělal taky strašně dlouho a jel jsem, všechny vtipy beze slov, co jsem si pamatoval z mých vtipů, tohle a vymýšlel jsem si tam karabiny. Takže třeba na jedné čtvrtce jsou 3-4 vtipy. Tak si to takhle, že to není o jednom vtipu. Ne, jako to jsou 3-4 maličkosti, že beze slov je nejtěžší humor, aby to bylo zajímavé. Takže jsem jel, no a až jsem dojel do konce, no a pak to vybarování. Ježišmer, to bylo. Si to dovedeš představit, no. Vybarvit 150 metrů malej s štětečkem. No tak jsem to udělal. A vydal jsem knížku s tím, dole jenom takhle. A nahoře jsem dělal ještě, protože no, na vršek, aby to nebylo prázdný, jsem dal ještě dalších asi 200 vtipů, taky bez slov. Takže já to měl v úmyslu dát to nebylo prázdný. Pro nejenom, protože humor bez slov je pro celý svět, jakoby, že tomu rozumí. Nemusíš překládat nic rozumět. No nějaký blbci, co od někud, tak tomu taky nebudu rozumět. Pokud to nepochopí, jasně. Ale takže jsem udělal tohle, no. Ty jsi namaloval křížovou cestu ve Smržovce, to je vyhledávaná atrakce docela turistů. No, ale chodí sem lidi jako a chválej to, prostě najednou z ničeho nic mě to vnuklo, že prostě udělali to spoustu lidí, udělali křížovou cestu, ať to byl Komárek, Jíra, to jsou tady místní malíři už taky mrtví,
to je jedno, a jak jsem si říkal, proč bych to neudělal, no, tak jsem se do toho pustil a na tom to bylo tak zvláštní, že zase z hůry, že mě to šlo úplně samo, že jsem prostě vzal plátno a normálně jsem vzal štětec, namočil to do černý a jel jsem. Bez předkreslení to, a normálně se mě tvořili lidi a úplně, a já pak asi po druhým, třetím zastavení, dal jsem to 2 dny jeden obraz. Takže asi 4 hodin zhruba, jeden obraz trval. To teď je dost rychlý na to, že to je olejem na plátně a velký obraz. A najednou se mě o tom začalo zdát a já jsem s tím Ježíšem chodil, a úplně jsem zas tomu propadl, jako kdyby. A prostě proto mi to šlo tak rychle a samo. A najednou jsem, fakt jsem viděl nějaký starý jinou křížovou cestu někde to. A já jsem tam nakreslil úplně stejného chlapa, aniž bych to věděl, co stojí pod křížem Ježíše, jako sundávají. A on je úplně stejný, jak to nakreslili, jako kdyby ze zhora ti dali i tu podobu, což je no, tady máš mustr. A úplně neskutečný, že tam asi opravdu stál. No, takže pak jsem nakreslil panu Marii Smržovskou, ta je v kapličce teď tady na kopci. A ještě na tom je geniální to, že tahle ulice, kde bydlím, tady bydleli všichni mý příbuzní. První Urban 1830, který přijel od Plzně, dělal k nám Sládka, měl hospodu. Moje manželka tam má barák. Moje babička, prababička tady bydleli, tady se narodili. A ta ulice je celá, můj děda, který pak utek do Německa, tam postavil barák, který mím, tady 100 metrů, ten 50 metrů od křížové cesty. Jo. A teď ta křížová cesta obklíčí celou tu moji ulici. Celou tu naši to, takže jsem to spíš dělal pro ně. Jakože bych byl předurčen k tomu, že já si to tady udělám. Takže takhle to vzniklo a takhle to má pozadí. No. Kdo ji chce vidět, tak ať se přijde podívat. No. Originály samozřejmě jsou jiný, to jsou kopie, ale je to hezká procházka, je tam hezký výhled. Je to na plechu, aby to vydrželo. A ještě řeknu takovou, já jsem měl strach, že přijde a že mě ty smržováci moc v lásce nemají rádi, to nevím proč, že to bude postříkaný to. A jediné, co se mi stalo, že jsem přišel a já tam, to si platili lidi, třeba 15 000 stál, že tam je napsaný tento kříž, daroval tenhle. A my máme, naše rodina má tam poslední zastavení, který je 15. a jich mám 15. A to je zmrtvých stání, protože na normálních křížových cestách není a jsem to zmrtvý stání tam nakreslil a ten jsme jako my. A já tam přijdu a jediný já jsem měl ohnutý roh na ten. Říkám, no tak asi mě opravdu tady někdo nemá rád, no tak jsem ho narovnal, no a už je v pohodě dost. Takže to je taková suvka. Takže se nezavděčíš nikdy. Ne, to nikdy. Jako. Zase, vlastně jsem si to neměl dovolovat, no, protože člověk, jak už má jako náplast, jakože je prase nebo tohle, tak asi nesmí být věřící. To patří tomu kaviáru a tlačence, jak jsem říkal, to je to stejný. Ty žereš kaviár, jo. Ty prase, to žijou jenom se šampaňským a to. A ty si jde tlačenku, kreténe. To mě napadlo, jak manželka šla kupovat do kanceláře, do hospody stoly a bylo občasné po revoluci. Přišla ještě s asistentem, takovým no, s pánem, který nám vedl tu nějaký účetnictví a to. A přišli do krámu a říkali, no tady se ani nekoukejte. Oni přišli igelitky, víš, takový. Tady se ani nekoukejte, to není pro vás. To je drahý. On byl malej, pan Honejsek. A jak byl malej, tak začal skákat metr vysokou a říkal, a co tady, neujdíte! Víš, jak soudějí lidi a přijde, jo, že ne, ty ani, ta, ne, ty nekoukej. Ty běž do prdele. Ty. Takže to je taky jako veselá vsůvka. Lidi umí soudit, aniž by znali. No, a teďka v době internetu úplně, že jo? Když jako. On měl milion v tačce výgelice, ty.
Tak, bavili jsme se o té křížové cestě, tam je ještě součástí toho nějaký ovečkovej betlem a peklo. Máš v plánu třeba ještě něco takového dalšího? Ne. Ne. Každá doba chce svý a tím jsem to uzavřel a už jedu dál jinou zase jinýma věcma. Prostě jsem k tomu dozrál, udělal a tečka. Jedeme dál. Tvoje žena nám prozradila, že vlastně ty nějak jako s telefonem nejsi kamarád. Ty jsi to říkal i tady, že vůbec jako nekomunikuješ s tím venkovním světem. Letos jsem jako dostal k Vánocům. Dostal jsi k Vánocům a máš to vyplý. Jo, mám ho, jak jsem dělal, ne, já nevím. Já to neumím, ale mám to jenom na focení. Jenom jako těžítko. Jak jsem dělal tu smržovku, tak jak jsem chodil, tak jsem si vždycky vyfotil, jo, vyfotil baráček a pak jsem si to tady pouštěl a maloval jsem ty baráčky, ty svý místa. A je to velká rarita, protože byl únor a nebyl ani kapka sněhu a nic nebylo zarostlý. Takže ty baráčky, které teď už bych neviděl, byly krásně vidět, protože byly holý stromy a to... Takže jinak se to nedá, jinak by tam dělal jenom zelenou a kus střechy. A teď já mám všechny tady, třeba tamhle je, ale to je jedno, tady jich mám hromadě, já jsem to... Ale o to nejde, takže to jsem si... Proto mám ten telefon. A nešel jsem s ním, člověče, a budu muset začít chodit, aby mě někdo zachránil. Ty ses několik let věnoval józe a zajímal ses vlastně o věci mezi nebem a zemí, že by si mohl dělat senzibila i... Jo, něco k tomu, abys nám řekl. Bavilo mě toho, protože jak jsem nejel do Sarajeva na olympiádu, tak jsem neviděl, co se sebou, tak abych se psychicky z toho dostal, tak jsem začal jako samouk dělat jogu. Párkrát jsem omdlel, jsem spadnul a neviděl jsem o sobě a nevím ani jak dlouho, že to se nemá bez instruktora, protože jsem dělal dva cviky po sobě, co se nemají. Vydržel jsem to 12 let, dostal jsem se tak daleko, že mě utekla hlava z těla a visel jsem u stropu a nemohl jsem hlavou, koukal jsem na sebe a nemohl jsem se dostat do těla. Taky pěkný pruser. No a pak jsem se nějak dostal zpátky. A pak jsem zjistil, že prostě moje práce a chlást a tohle, že takhle žít jako asketa celý život, že by to stalo za hovno. No, tak jsem se vrátil k běžnému životu. Začal jsem vidět věci, co se stanou. Dopředu a pak z toho máš galimatiáš, protože když víš, že tu schopnost máš, tak už pak ti může napadnout cokoliv a máš furt strach. Ono se to nestane, ale ty už si myslíš, že to víš. Takže jsem se toho radši vzdal. Ale ta zkušenost byla fantastická. Co to tělo dokáže, co mysl dokáže. Já jsem dokonce dokázal hejbat věcma na metr. Myslím tím pavoukem. Takhle visel pavouk přede mnou a říkám, tak teď jsem začal, teď se začni točit doleva. A teď jsem na něj koukal a on začal se normálně točit. Zastav, se zastavil a najď na druhou. A on, dobrý, to umím, stačí. Tam jsem mohl domalovat aspoň už, ale... Jsem si řekl, dobrý, to je dobrý. Vidět, že ta, i ta síla mysli, nebo tohle, že to fakt jde. Ale to mě úplně stačilo k tomu, ale ne, už nechci. Jo, stačí jenom to, že víš, nechci. Že to umíš. Ale... Nebo svíčkou, takhle jsem si zapal svíčku, to jsem, yoga, to není hatha yoga, ale jiná, jarana yoga, nebo jak se to jmenuje. A plamen svíčky, a teď jsem na ně koukal a teď jsem si s ní dělal, co chci s plamenem. Jenom oči, jako myslí. A, co, a to máš radost, že něco takového je možný a že to dokážeš, ty. Jenže to mě bylo do 30, to mě bylo 28 nebo kolik. Teď nepohnu ani nohama, ty vole. Vole říkám proto, protože tady jsou mladí kluci a já jsem zvyklý, když jsou mladí lidi, tak říkám vole. Hlavně neříkej wow. To je na ránu. Jak někdo řekne wow, tak říkám, to je pěkný kreten. Ty máš... Protože je lepší je do prdele. No a na závěr nemůžeme nezmínit vlastně tvoji ženu Inku, ta je od manželky až po manažerku. Myslím, že vám to asi funguje skvěle. Jako, je to tak, můžeš to říct? Nebo jo, tak já můžu nějakýma říct. Svýma slovama? No, já vlastníma slovama řeknu, no, tak jako... Jak jsem mluvil o ty ulici, že všechno je předurčený, že jsem si vybral vlastně, nebo ona si vybrala mě.
kousek od mýho jakoby genetického rodiště, kde se všechno motalo. No tak prostě to bylo z hůry dáno. Tam, kdybych chodil se 6 holkama v té době, tak Jinka by musela vyhrát, protože tady je prostě určená, aby se mnou žila, aby mě pomohla, protože bez ní bych byl ani ne poloviční, protože bych to nemohl všechno stíhat, protože já de facto kromě kreslení se o nic nestarám. Já se starám vlastně jenom o svoji hlavu, abych měl vůbec chuť a jako náladu být vtipnej nebo dělat si vtipky. Ale to mě začalo pískat v uchu. Děkuju, teď mě to začali říkat. Dobrý, takže o to jde. Buď to mě někdo děkuje, že o tom mluvím, asi ho. Tyhle normálně mě zalehlo a začne ti pískat v uchu, z ničeho nic. A já bych to tím skončil, asi bych řekl, možná ještě víc chvály, ale už to prej stačilo, to znamení, to pískání. Tak děkuju, že jste mě poslouchali a příště zas nashledanou, zas vám řeknu něco novýho, jestli nám život ještě něco přinese. Prej 27 má být konec světa, podle papežského, nějaký papeži mají nějaké proroctví, takže si to ještě 3 roky užijte. Naschledanou, ať máme veselou náladu všichni. Takže moc nesyslete prachy, jsou vám stejně hovnu, kupte si mý obrazy. Naschledanou, budou vám stejně hovnu. Super! Ježiš, moc děkujeme. Paráda. Děkujeme za vaši pozornost. Sledujte nás, aby vám nic neuniklo, protože už nyní pro vás chystáme další zajímavé rozhovory. A nejen to. Nezapomeňte si koupit náš humoristický časopis. Koupit lze jen na www.drhumor.cz. Přejeme mnoho úsměvu. Váš tým Doktor Humor.